Phil? Are you listening? Damn. No, tak určitě. Už jsme minimálně 3 dny nebyli v zoo. Takže si jdem na do Brněnské. Co těšíš? Ano. A posledně jsme byli v zoo Hodonín. A kde mají pěkně hnusný starý burgery. Já se bojím. Tomáši na dlavíku. Já? My rádi rozdáváme čokoládu, přátelům. Smažený syr na mrtu. Dobrý? Lůže čem v zoo, ne? Tak. Těšíš se? Ano. Už. Prosípaj se, my přišli. Dávaj, vstávaj. Taká krásivá popa. No privět, ty máš ale rypáček. Je to hlavní vykuně. Tak na závod tě běžně, dá? Ten už je v posledním tažení. Zebra. Zebra leze po stěně. Jaký uši. A se tady rogá jeho, jaký je. Čeho ty bojíš se? Jak by se tady rogá jeho. Jom. Zebra. A nebo žirafa. Haló. Dáš si fofalu? To je Madagaskar. Takže to je co samo gracózné ptice. Oni jak ty. Tu mě oči nrávice. Potom v Čechy je samé krásivé zooparky. Jak Hodonín. A tam samé ruče smažený sýr v bulte. Ba. Takový malý hrošínek. Privět. V Hodoníně jsem do automotu hodil 30 korun a ani se to nepohlo. Tady se to pohlo aspoň 5 cm. Pokus na mrtvý. Já to budu mě nabotajet. Já už jen kaču bolš. Haló. Privět. Haló, dávaj, stávaj. Tam lůd, smakuj. Umka. Tam lůd, on mě chce stávat.
Nenávice. Je mu plocho. Jedna lachtaní rodina rozhodla se, že si vyjde do kina. Jeli metrem vlakem lodí a pak tramvají a teď u kina vesmír lachtaní. Lachtaní už porýdali dohromady. Koupili si lístky do první řady. Táta lachtaní řekl, nebudem třít bídu a pro každého koupí bytlí a rašídu. Lach, lach je, lach, lach je. Jsi jo? Tebe nie pomladilo sa tu, da? No, no. No, tak. Teritoria je tu žirafy, zebry. Teritoria bolšia, malá zvieratá. Ale čo je bolšia teritoria? My nachodili minimum 15 km. A se čas nada ísť na úrok. Ja som hodená. Na balet. O, blin. Čo my tam budeme dělat na balet? Mne tak spina bolieť, nohy bolieť si ho. Nie je to lev. Je to bielý lev, toľka tigra, ktorý spí. Tigra, ktorý spí. Ničeho nedelaj, nemohol spúgať jeho. V princípe, harošie zoopark. Nepomnávim.